Dámy a pánové, vážní přátelé, milí diváci a posluchači, vítejte u dalšího dílu našeho skvělého fantastického podcastu. Ve podstatě zdravím vás já, Begy, a zdravím vás taky Vlado. Ahoj, čau Vlado, jak se máš? Musíme rychle, nemáš čas, protože chceš jít na pivo. Dva začátky, to se mi líbí. Ne, máme 160. díl, tak jsme se rozhodli, že oslavíme tím, že se uděláme krátké. Ty vole, a proč jsi to neřekl rovnou? Já jsem ti říkal rovnou, ty jsi mě jenom neposloucháš. To bych nebyl kyselý, jako tady ta Maruše, ty kterou si otevřu. Ty budeš pít dvě piva naraz? Já si dám nejdřív tohle, protože mám hroznou žízeň. Lena, to je taková, ona to je taková osmička, mám pocit. A co to je kyselý? Jo, jo, chceš napít? Chce, dej mi. Dávej, dávej. Takže, nejdřív důležitý věce. Ale Maruše, víš co Maruše? To je plot nějakého stromu, který... Jako bourec Marušový? Asi to bude ono, takhle to vypadá. Ty vole, to je, no... A prej se to jedlo. Já si myslím, že jsme to jedli jako malí děti. No, to se prej takhle jedlo, ale já se to vůbec nevybavu. To jsou takový větší ostrůženy. Tak chuť se mi okamžitě, jak se napiješ, tak mě to hned jsem si to vybavil, přesně. A mě to hrozně chutná, ale ty byla jako, to je asi teda jedna z mála věcí, jako, je to, je to takový jako dítě, která mě minula, protože jsme taky všechno, jedli všechno, vole, no. Šťovík, ty vole, prostě. Ty vole, za našich malých let děti ještě vydrželi, vole. Na zahrádky jsme chodili krást věci, vole, jako příliš jsme žrali. No, to se žralo normálně, vlastně se žralo všechno, vole. Děti ještě vydrželi. Ale to, tohle mě nějak minulo, nevím, vůbec nevím proč. Dneska, vole, dítě, ty se bereš, vole, tablet a už je, vole, v píči rozmrzený. Hele, důležitý věci. Příští pátek, protože dneska je pátek, Brno, to už víte všechno, Bystro Flek, adresu Veveří 6, myslím, to se nejsem jistý. Najděte si to, Bystro Flek. Ale najděte si to, je to skvělý místo na skvělém místě. My dorazíme, těšíme se, skoro všechno už máme vyřešený a já jdu vyřešit otázky a odpovědi od lidí, jestli se k tomu zase dostanu, protože dobře. Samozřejmě jako vždycky. Tak já zatím můžu něco říct, škoda, že nemůžeme použít tam ty krásné rekvizity, které jsou proti nám. Ale nebojte, všechno uvidíte. Jako to je divný, mě to přijde divný. Máme tady, jako, tak já to řeknu. Nemůžeš říct? Nesmíme o tom ani mluvit. Já přemýšlím. Máme tady kus historie. Máme tady kus historie. Máme tady jedny z největších artefaktů jako historie samostatného státu. Co se týče, nebudu to říkat víc už, protože... To nejde, to nesmíš říct, prostě nesmíš ani napovědět. Ty to jdeš vyfotit, že budeme moc, aby jsme to mohli dát, že jsme měli tady. To je fakt, že mohli na to asi nikdy, když se s tím udělat selfiečko ještě. Dobře. Otázky odpovědi. Dával jsem zase na Instagram. Ono já to vždycky dávám, když si myslím, že nebudeme mít o čem mluvit. Ale přitom já mám. A teďka máš, a hlavně si nemáme čas. Takže jedu. Krávo, já bych mohl mít 2 hodiny. První otázka. Merch kdy mistři? Otázka číslo 2. Merch volume 2. Já můžu prozradit, že jsem se bavil s Evancem. Jo. Který ale nebude v Brně, takže vole nasrat. Řekl jsem, že mu v Brně umém prdel. A jak to souvisí s merchem, který se musí vyrobit za nějaký prachy? No tak musím nejdřív udělat nějaký ty. Já mám vymyšlený, já už jsem mu trošku zaukoloval. Jako design, myslíš? Trošku jsem mu zaukoloval, mám jako docela dobrý nápady, který mě napadly. Tak je to všechno teďka, všechno je v Brně. Merč, ptejte se v Brně, kdy bude merč. Brně je hezky, no. Přijďte v pátek, příští za ráma. Jako on nás jede docela do té Prahy. Já mám trošku strach, aby se Brňáci vůbec dostali. Když tak to uděláme na ulici, no. No, konečně. Basking. Konečně basking. Okay. Podcast basking, nevím, jestli to někdo ještě někdy udělal. Další otázka, to je asi pro tebe. Kdo má reálnou šanci přijet z NHL a reprezentovat nás na mistrovství světa? Jako z hráčů nebo z golmanů, nebo... Asi ty vole, z pokrývačů, ty vole, číšníků, vole, no tak to je jako poměrně dost debilní otázka, protože šanci má samozřejmě ten, kdo nebude hrát playoff tu dobu, což zatím jako nevíme. Tak jako tušíme, třeba Tomáš Hertl svou mistrovství světa dobrovolně připravil. Je to tak, ale možná vyhraje konečně Stanley Cup po 10 letech finále, nebo jak dlouho tam je, nebo 12. Hele, tak když to, já to mám od golmanů, jo, protože tam na tom jsem jako, nad tím jsem přemýšlel, nad hráčem a říkám, tam je to jako, takže od golmanů. Já bych chtěl, aby... Vymělku. Aby přijel Lukáš Dostal. Co? Tak já vím, že to nesleduješ, ale Fana Hajmu se v podstatě stal jedničkou a předvádí naprosto fantastický výkony pod tím trestním týmem mladým, který tam je před ním. A chytá fakt skvěle, chytá prostě moderně, je rychlej. Karel Vejmělka je samozřejmě taky skvělej, ten si myslím, že pojede určitě. Ale Karel Vejmělka mě nenadchnul na mistrovství světa. V těch předchozích... Nechytal, ne? Teď byl jednička. Ty ve víš to, co člověk dozví tady dneska. Nemyslím loni, ale předloni, myslím si, že jo. A mně to prostě přijde, on je dobrý v té Arizóně, když tam prostě na někde 50 střel a je tam to už jako hřiště. A on má, ale jak je vysoký, tak já mám pocit, že má tu nevýhodu, že jak je vysoký, tak není tak rychlej. Jakože Ruty Šuty Arizona Dostal.
ID ten tvůj nejoblíbenější ruský obrovský golman, jaký obrovský? Je, ale to je taková jako výjimka, protože on kromě toho, že obrovský, tak je flexibilní a rychlej a tohle ta kombinace většinou není tak jako častá. A ten Lukáš docela mi fakt přijde, že chytá jako, jako super. A co Rytik? I o Rytik, že by nebylo. S ním taky byla nějaká kouze, že jo? S tím je furt nějaká kouza, no, to už se s ním vlačil. Zbavili nějakého obvinění. Ten týpek jednou se do něčeho trošku namočil. Ty David, je pravda, že David Rittich, který přestoupil letos a začal do Los Angeles Kings, tak tam předval. Byl v Calgary? Byl, počkej, v Calgary. Ne. Ne, to je dobře, to zkusil. Počkej, nevím, počkej, ty přemýšlím, teď jsme zmát, Vladař je v Calgary, podle mě. Myšlenkově jsem utekl. V LA teďkom podává skvělý výkony, takže to je jako taky dobrá volba, je to zkušený golman, ale zase mi tam chybí mi tam ta mladost a ta rychlost. Tak jako. Jemu už 31 a byl v Calgary, ale pak byl v Torontu, zdravíme Máru, a pak byl v Nashvilleu, zdravíme kohokoliv, kdo fandí Nashvilleu, a pak byl ve Winnipegu. No a čo, Dan Vladař, ten je v Calgary. Takže kdyby si ty měl postavit tohle. A Petr Mrázek tomu se taky daří, no, navíc ten Bedard. A Tumšáky, ty vole, jak Tumšáky, ty vole, Petr Mrázek. Právě, podle mě 34. Já pamatuju v období, kdy chytal v té 21, ty vole, nebo možná i 19, to jsem vyhrál něco, já si myslím, že on vyhrál, a všichni o něm mluvili, jako, myslím, že to myslím, je nový Dominik Hašek. Hele, chytá furt skvěle, je to v podstatě 1A, 1B, nevím, jak to tam teď mají v Chicago. Ale jako střídají se pravidelně, možná chytá i víc Mrázek, a Conor Bedard o něm řekl, že je to jejich tajná zbraň, jako že je naprosto jako skvělej. Že to Conor Bedard ví, takže podle mě, takže já si myslím, mámu, já si myslím, moje nominace na mistrovství světa golmanů jsou Petr Mrázek, Karel Vejmilka a Lukáš Dostal. Ale těžko říct. A říkám, já bych tam rád viděl toho Lukáše Dostala, protože si myslím, že ten hokej prostě potřebuje se omladit. A hráči? Myslím si, že přijede asi Gudas, ten by mohl přijet. Ten hraje s Dostálem v Anaheimu, takže ty se tam nedostanou do playoff. A tak Zacha Pastrňák, to je asi, tím pádem i Louko, to je Boston, to asi není pravděpodobný, nebo doufám, mám vsazenou s váma v lokále, že Boston vyhrá letos Stanley Cup. A teď ty vole, přemýšlím, Lukáš Rousek by možná mohl přijet. Já jsem tady měl ty vole, dokonce někde vyfocený všechny Čechy ty vole v NHL a nevím, jestli jsem si to uložil. Možná jsem to tady měl minule. Já bych si teď jako ty vole, víš, že já jména a dávat to dohromady. Kdo tam ještě je? Pomoz mi. Já nevím, jako napadá. Ty jsi tady do mě si rejpal, že já se v tom nevyznám, tak já se v tom nevyznám, vole. Já jsem do tebe nerejpal, že se v tom nevyznáš. Říkal si, vidíš, že to nesleduješ. No to jo. Tadyž napíšu, vole, Češi v NHL. Ale nemusíme se u toho zaseknout. Jako. Tak nemusíme se v dobru, už mám otevřený. Tam můžeš se v Betánu na to, ty ve, pane bože, všechno, vole. Betánu. Takže Anaheim je Dostal, Gudas, měl si pravdu. Arizona je Jan Jeník a Karel Vejmelka. Tak myslím, že je Vejmelka. Boston Bruins, co jsi říkal, Buffalo Sabres, Jiří Kulich a Lukáš Rousek. Rouska jsem říkal, Kulich si myslím, že přijede. Rousek taky. Rouskem jsem i trénoval loni. Calgary je Klapka a Vladař. Myslím si, že Vladař nepojede, Klapka by měl asi jet, nebo měl jako víc, ono jde o to, samozřejmě jde o to, co se bavíme, jestli ty týmy budou hrát playoff, já teď nevím, jak to vypadá, ty tabulky. Karolina Hurricanes, Martin Nečas, ten by asi co? Tak jako... ten by měl jet, jako pokud, ale samozřejmě on chce udělat, ty si myslím, že udělají playoff, protože... A tak můžu vypadnout v prvním kole. Jsou dobrý, no ale nepřál, já bych mu přál, nebo takhle, on to dokonce někde řekl, že jestli má vypadnout, tak v prvním kole, protože si chce zahrát v Praze na mistrovství světa. Myslím si, vlastně pro spoustu těch hráčů bude hodně lákavý zahrát si doma před domácím publikem a myslím si, že přijedou hráči, kteří by třeba normálně třeba by se jim nechtělo tolik. Jasně. Petr Mrázek, Chicago Blackhawks. Toho jsem říkal. Colorado Avalanche, Ondřej Pavel. Nevím. Jiříček, Columbus Blue Jackets. Jiříček by, jako to by bylo super, ale nevím, jak se tam stojí Columbus. Faxa, to je kravina, ty to vyhrajou Dallas, že jo? My nemám nikoho v Detroitu českýho, to je hustý, a tam jsme vždycky mývávali nikoho. Tak kde tam není? Los Angeles je Rytik. Koukám na mě toho rovu. To neříkej, ty vole. Jsme řekli, že nemůžeme ani naznačovat. No, tak nenaznačujeme, dobře. Los Angeles Kings, David Rytik, to říká Minnesota Wild a Adam Raška. Tak je skvělej, mohl by přijet. New Jersey Devils, Nosek Palát. To by bylo super, oba dva. OK. A Rangers chytil? Tak to samozřejmě. Jasně. Ottawa Senators, ty vole, Dominik Uvalík, pojď. Ty vole, tak to bys... Kupa, super. Ty vole, skvělý, ty jeho podleďáky, ty vole, jak jsi s ním byl zahrát, vole, dal mi asi 12 gólů, vole, protože nešlo chytat. Jiří Smejkal.
No jasně, taky super. Pittsburgh Penguins, Radim Zohorna, levý křídlo. Tak to, ten je dlouhodobě dobrý. Hmm. San Jose Sharks je Ruta, Vítek Vaněček a Filip Zadina. Tak Zadina by byl super. Vítek Vaněček se tam nevejde, to je golman. Hmm. A Honza Ruta by byl super, protože to je obránce. Já nevím, jak si na tom stojíme s obráncema. Nic moc, jsme chtěli toho, vole, Kanaděna, co hraje za Pittsburgh. Jo? No já si myslím, že to žádná sláva není. To jak v té Spartě, vole, tam takhle. To, to jsem netahej, vole. Ale můžeme se k tomu dostat. Ty vole, konečně vole. Voženílkovi, vole. Zlomený. Já doufám, že Voženílek pojede na místo Sýseta, protože to je hráč, který ho tam chceš. Zlomený, píči se srany, Voženílek, ty vole. Ale zlomení prokletí, ty vole, Marka Mazance, ty vole. Ne na toho druhého, vole, Čuráka, Kacetla, vole. Mazanec ještě zlatý, Kacetl, vole, to je, vole, vrah Sparty, vole. Dál St. Louis Blues, jako Vrána. Vránič, ty vole. Počkej, ten je na farmě, ale. No, ale tady je psaný takhle, miluji ho mi jako já myslím, že Vrána by asi, já myslím, že Vrána nepojede. Toronto, David Kampf. To by byl fajn. Toronto se asi nestane. Vancouver, Filip Hronek. Nevím, jak na tom Vancouver, Filip Hronek by byl samozřejmě boží, protože Filip Hronek je náš nejlepší český obránce a možná snad no, jeden z mála obránců. A navíc je to jeden z nejproduktivnějších hráčů jako Čechů. Okay, a je to v obránce. Ještě jsme neřekli ve Vegas, že je Jiří Patera. To je syn. Ale to je taky golman. Fakt? Jo. A je to syn Patery? Patery Procházky? Myslím si, že ne. Že to je jenom schoda jmén. To je hodně divná schoda jmén. A on, a navíc ve Vegas, tam je těch říkal jsi Vegas, že jo? Jo. Tak tam je těch jmén, těch golmanů jakoby hodně a on je někde teď jako pátý třeba, něco takového. Dobře. Kdyby si měl možnost vzít jednoho hráče historie, omladit ho na jeho pík, ty vole, nejlepší období a zařadit ho do českého týmu na tohle mistrovství světa. Který hráč by to byl? To se ptám já jenom, teď mi to takhle napadlo. A koukám je to hezká otázka. Koukám významně tamhle do rohu. Ale já to mám, tak to já to jméno neřeknu, ale... Protože já bych chtěl spíš někoho do pole, ale... ale... přemýšlím, tyjo. Tak, já nevím, teď nesmím nic říct, ty, měl bych říct Jirka Hrdina, že jo, ale... Ty, to je jasný, ne? Já čekám, že se ptáš ty mě a řeknu, to je snad jasný. Ale, protože já samozřejmě hnedka mi napadl Jágr, ale já jsem třeba z těch jeho výkonů prostě v tom nároďáku nikdy nebyl. Přesně, jako berem, nadšenej. Berem Jirku. Souhlasím. Co z toho takhle vyložím? Další otázka. Na koho se nejvíce těšíte na Rock for People? No já se třeba těším na Vegyho, že třeba letos konečně pojede. Já taky, no. Ale jinak pokud teda chcete znát upřímnou odpověď na tuto otázku, tak na Underworld. To si děláš prdel. Že jsi měl prdel, to je jedna z mých nejoblížších kapel, už asi 18 let. Ale tak jsou tam lepší kapele. Hudba jsou závody, já jsem zapomněl. Bohu, tam The Darkness, vole. Tak to je největší sračka, píčovina, kokotina. Nejlepší, nejhnupější kapela. Ano, vole. Jako já se na to samozřejmě rád podívám a budu se u toho, dám si u toho, vole, bazalku a budu se smát, vole. Ty vole, ale extra dlouhou, to no, bude chtít, ty vole, a ještě, vole, litr vodky možná. Já bych chtěl udělat rozhovor s Justinem Hawkinsem. Ten zpěvák? A ten je fajn, já jsem se jako díval na YouTube. On má ten svůj pořad vlastně, kde hodnotí kapely různý a takhle. To je pravda. On je hrozně sympatiák, takový skromný. A já jsem se jako díval na YouTube, Gibson otevřel v Londýně pobočku stejnou, jako mají v Nashvilleu. Takový showcasový krám. Tam odsaď mám trsátko. Který má několik pater. Ty jsi tam byl? Ne, v Nashvilleu jsem byl, ale někdo tam byl a přivez mi trsátko. Jo, takhle. Protože on tam, to je otevření teď, já nevím, tak měsíc, ty vole. CCA. A byl tam Justin Hawkins. V tom, a jo, a oni se tam pozvali a teď tam, oni tam komentujou ty kytary, protože oni tak hodně... Tak on umí. A on hodně hrál na ty Les Pauly, že jo? No a taky na ty SGčka dvou krky, tyhle píčovny, no. Jako, no. Ale Les Paul... Takže to jsme si tam probírali a vlastně bylo takový jako vtipnej a Joko je tam a... Jo, jako na to, jak je ta kapela extrémně hloupá, jo. Tak on je prostě, jako ale on je to asi jako on purpose, jako že to naschvál, že jo? Že on je to prostě záměrně jako hloupý, jako si myslím. Protože nikdo jako nedělá glam metal, jako prostě naschvál. Já jsem tady vlastně chtěl říct nějaký věci k hudbě. Rock for People? Ne, k hudbě. Dobře, tak já jdu dál. Nechtěli byste natočit nějakou menší epizodu na Rock for People? Tak na to asi nebude čas. Na to nebude ani energie, ani nálada. Ale no, dobře. To by to muselo být veřejně a tam to by nás někdo musel pozvat, a to se nestalo, takže... Chtěl jsem se zeptat na Dead Rock, ale omylem jsem poslal basket. Cože? Nevím. Chtěl jsem se zeptat na Dead Rock, ale omylem poslal basket. Nevím, co to znamená, ale... jako Dead Rock, jako to, co jsme tvořili tady my, jako tu kapelu, nebo Dead Rock? O Dead Rocku jsme se tady bavili minule. Je to s malým D. Nevím, netuším. Takhle jsem to vzal, takhle jsem to přečet. Dobře. Kdybyste se reinkarnovali, co byste byli? Jako kdybych si mohl vybrat, do koho se chce reinkarnovat. Pravděpodobně tak to Honzík myslí, který se ptá.
tak samozřejmě jako nemůžeme si vybrat někoho, kdo ještě nevíme, že se jako třeba nenarodil, že? Jakože třeba nový Hitler bys chtěl být. No, nevím, nemůžeš říct, vole, kdo bys chtěl být v budoucnosti, když nevíš, kdo bude existovat. Jo, ale se to pěkně. A co třeba zvíře? Zvíře? Tak to by byla nějaká ta kočkovitá šelma. Jakože třeba nějaký rys by chtěl být. Ostrovec. No. Protože má ty štětinky u no, ale tak... v lese. Něco, nějaká kočkovitá šelma v lese. Dobrý. Prostě hraje za vás za hajoku někdo, kdo se jmenuje Havlajs. Jo, Martin Havlík, čau. Tak ten snad, protože se ptá, kdy se přijde Vlado kouknout na zápas hokej. To by mohl, to bys mohl. Já si myslím, že doufám, že dřív než jí zrušej. Ale máš poslední dva zápasy. Jakože pak už je šluz? Pak je konec, pokud nepostupíme do playoff, což takhle, musím vyhrát všechny zápasy, což je asi nějakých 7, za ní jsme vyhráli 5, takže a zbývají nám 2, takže... A ještě tam ty musí nějak jako přijít o nějaký body, no je to zamotaný. Ale já je tak zamotaný jako vole vkopaný, vole. Já chodím jen na zápasy, který vyhrávají. Když jsem naposledy byl na tvém zápase, tak jste zvedali pohár a dával jsi mi, vole. To je pravda, ale tak to si věděl, že se stane, vole. No to jsem přišel taky, no. To si vychcaně, vole, věděl, že se bude slavit. Já chodím jenom na ceremoniály, vole. Jo, tak... Přijď na ten poslední zápas, ale zároveň bude těžký, protože ten příští by mohl, to bychom ještě měli dát, protože to máme poměrně slabýho soupeře, ale tam ten bude, myslím, že s druhým v tabulce. Ale už jsme porazili, jsme už i prvního, takže... Já bych si potřeboval, já si tady půjčím výstroj a půjdu si sednout na lavičku, jenom tak, jakože budu fandit z lavičky. A jinak nebojte se, všem se tady dozvíte, co tady máme před sebou, ale dočkejte času. Vázání smlouvou můžeme jenom naznačovat. Je to tak. Asi už jsme o tom mluvili asi 39krát. Další z člověk se ptá, lístky na Brno Live na místě, pokud budete mít odběr Hero V+2, což budeme kontrolovat u vstupu, tak máte vstup zadarmo, pokud odběr na Hero nemáte, sam platíte do klobouku 100 korun. Dobře, a nebo... Ty jsi to vymyslel. Jo, je to tak, a nebo můžete být vychcaný a před vstupem si koupit členství na Hero. Přesně tím tak. Zaplatíte kilo a ještě budete mít členství. A ta nafta se z něčeho potřebuje zaplatit. To je pravda. Dál. Kdo je dle vás aktuální muzikant nebo kapela, která ovlivní další generace? Sleep Twitch. Taylor Swift. Taylor Swift dobrá, ale to už podle mě, to už může jít. Ty tam ovlivňuje celou Ameriku. Ale to už půjde jenom dolů. To už nemá okna žádný, to už nemá dveře, to už nemá strop, to už nemůže nikam dál, podle mě. Takže Sleep Twitch. Ale zase má nejvíc prachu, hele. Taylor Swift mezi dolarovými miliardáři jako první hudebník se tam dostala jen díky své tvorbě. No i to je hezký. To hustý. Si může koupit celý hukyní. A co dělají ty ostatní muzikanti, ty kopírovali, nebo byli měli revivaly, nebo co to bylo? Tak asi jako, díky svojí tvorbě. Jako se tam dostal díky, já nevím, nějaký... Třeba producentů možná. No, nebo... To je možný, že to pak dělíš nějak, ten podíl, OK. Tak ona zase nehraje tak složitý jako dny. Ty vole. C-čko, G-čko, Mercedes. Haters gonna hate. Považuji vás za takové hlavní představitele CZSK scény. Tak to je radost. Já hlavně tu popiči slovenská scéna, dobré. A čeho ty vole? Kokotů nebo kokotočuráků? Dočítám, nepomáhlej se, nechma dočítat, keď jsme slovenská scéna. Ospravedlňujem se. Můžeme čak naozaj, ok, do piče. A musí Korčok vyhrát volby, jinak jsme v piče a už se nemůžeme vrátit do Bratislavy. Jo, ale vypadá to, že tomu Pellegrinovi se to snad nepovede. Budem hovorit o kauze 7 milionů euraček? Alebo si nepočul? Myslím, že jsem počul, ale nechci si kazit tady dnesky rozjetý díl slovenském, vole. Myslím, že to děláme pravidelně. Dobré, považuji se vás za takové hlavní představitele CZSK scény. Vegy, co hrál v X kapelách, to je jako všechno. Jo, on to pokračuje tady. Vlado skrz Rádio 1, headliner. Souhlasíte? Já jsem byl taky v headlineru. A já jsem, vole, taky muzikant. Takže ne, nesouhlasíme. Nesouhlasíme. Je to něco, kam jste došli? Nebo se pohybujete v jedné sociální bublině, kam spadají aktuální jména CZSK alternativní scéna? Tak ono to je asi oboje, že jo. Já jsem nad tím nedávno přemýšlel, že jo, protože se teď proběhly ceny Anděl, který mimochodem byly skvělý a přicházíš o fakt super mejdan. A můžeme se potom pobavit, protože samozřejmě to moderování bylo naprosto tristní. Celý to bylo naprosto tristní. Ne, mejdan byl skvělý. Jasně, ale já prostě nechci. Tak chodí jenom na mejdan, vždycky si počkej, až to skončí a přijď v 11 na mejdan. Já nechci chodit, já slyšel jsem, že to byl takový Anděl na horách, teda. Slyšel jsem. Jo, bylo to takový, ty vole. Já jsem slyšel. Byla taková bublinka, ty vole, pěkná. Slyšel jsem dost, no. A
tak to, a to se ti nestane prostě nikdy jindy, vole, než tenhle ten jeden den v tom roce, že bys potkal všech těch, vole, nevím, stovky kamarádů, ty vole. A když některý ty kamarády potkávat nechceš ani, tak ví to. Tak se s nima nebavíš. Potom se tam ty vole nějak přichážovat. Jo, nazdar, ne. Vy hrajete tak pěkně. Hele, takhle, já jsem neměl moc času a chtěl jsem si pobavit s těma lidma, ze kterýma jsem chtěl. Tak jsi bavil s Kajfušem celou dobu, já jsem koukal. Já jsem tě viděl v televizi mluvit jenom s Kajfušem. No v televizi jo, tak já jsem se mohl bavit o afterparty. Tak tam on nešel, počítám. Byl tam. Fakt? Chvilku tam byli. No, ale jo, a proč o tom mluvím? Tak jsem nad tím přemýšlel, protože se mě někdo ptal, byl hrozně překvapený, jako, že mi viděl anděl, jak říkám, no, jsem jako v akademii populární hudby. Tak fakt, jak jsi tam dostal? Říkám, no, tak půlku života jsem, vole, věnoval v hudbě, vole. A buď to, jo, že jsem hudbu dělal, že jsem hrál koncerty, že jsem v hudbě psal, že jsem dělal tady ty vole před 10 lety první vole podcast o hudbě a nevím, dělám DJ a mohl bych pokračovat dál. Jako. A já vždycky chodím s Vegim. Já jsem takový ten pitomec, co se na ní před lety nalepil a od té doby jsem na ní nalepený a v tom mám ty benefity. Ne, ona taky máš zásluhy. Ty máš taky zásluhy, ty máš konzervatoř. Jdi do prdele. Takže nakonec ty se nalepil na mě, vole, když to chápu. Tak kurva nejsou závody. Ne? Nevím, nemyslím si, že jsem napojený na alternativní scénu. Myslím si, že máme hodně kamarádů z muzikantů, ale i nemuzikantů a že ani asi nezáleží na tom, že jsou muzikanti, ale že se spíš bavíme prostě s lidmi, kteří mají podobné vidění světa jako my asi, že to je takový, že ty lidi, kteří podobně smýšlejí, tak je to k sobě nějakým způsobem táhne. A proto, nemyslím si, že by to bylo takhle úplně jako to, a rozhodně se teda necítím, jako že bych byl nějaký hlas nebo něco takovýhle, spíš tak, myslím, že neumím vůbec nic. Zrovna včera jsem se bavil s někým a ten mi chválil nějaký rozhovor, jaký jsem novinář, a říkám, já jsem úplně nejhorší novinář na celém světě. Je pravda, že jsem někdo vzpomínal na Vegiho výslech v headlineru. A vlastně to mi přišlo, že to bylo docela jako dobrý, ta rubrika. Nebo nejenom to, jako že jsem prostě udělal rozhovor s Ivanem Králem, s Oldou Říhou, a to byly fakt jako... Mě to fakt jako vlastně bavilo, no. Mě bavilo pak s Hoškem, to byl dobrý výslech, se hodilo, ten pamatuju. Tak já si napiju na Petra, protože ten mě naučil pít kyseláče. A já piju kyseláče teď, takže to bylo dobrý výslech. Další. Ale chápu ten for, jasně, no. Slávě Praha. Ne, nikdy. Další otázka se k tomu hodí. Když Sparta ve finále porazí Koněpůlky, pošlu Vladovi piva jako bolestné za ty z jižního předměstí. Výborně. Věde, už je chystej. Pivečka, těším se. Pošli něco ve gymu na tačce. Já si myslím, že Sparta vyhraje, tak já jim taky fandím. Jako, tak, takhle, chtěl bych i Viktor Ujčík jí fandí, ty vole. Takže no, ty krávo, vole, to je, vole, komedie, ty vole. Jaká to je komedie? Fakt, to je komedie. Jaká komedie? Komedie, vole. Tak schválně se pošli. Jaká komedie? Tak já tě narazím oběma rukama, vezmu si do ruky tyč a narazím tě vší silou, ty vole, aby se spraštil hlavou do zdi. Já narazím o tebe hokej hraju, ale viděl jsi takový někdy pruhovaný lidi na bruslích tam, s kterým se říká rozhočí? Jsou tam 4, vole. A ty, když uděláš tohleto, že 2 dny, vole, po odehraném zápase udělíš trest hráči, ty vole. Tak to asi kdy zase dá disciplinární komise, to nemám vlastně zle, co, no. No a disciplinární komise je co, vole, Viktor Ujčík, vole. Tak to asi má tam nějaký podržtašky, co souhlasí a dělají. Ano, Viktore, máte pravdu, ano. Nejsem si tak úplně jistý, jak vzhledem tomu, jak to poslední dobou jako vypadá. A to je prostě podrývání autority rozhodčích. Ty se s tím Korejsem nějak moc kamarádíš, jsem znal. Tak děláme spolu podcast. To, se mi moc nelíbí. Je to podrývání autority rozhodčích, který už, vole, tak to mají těžký, vole. Tak to nemají dělat, vole, měli hrát. A tato spíčená liga, vole, jim háže ještě klacky pod nohy. No, tak se já nevím, co tak, vole, ať Viktor Ujčík to píská, vole, z kosky, vole, tam. To by šlo? 16 zápasů na jednou, vole. Tu, vole, to bych si možná přišel podívat. Debil, vole. A to říkám jako, vole, člověk, který, vole, si ho pamatuje, tam, vole, tam dvakrát tady, vole, s pohárem, vole, v garáži, vole. Člověk, který tam dvakrát byl, jasně. Poslední otázka, udělá Vlado recenzi na novou Godzilla versus King Kong? Doufám, že ne. Tak. A máme to. Tak to byly otázky a odpovědi. Děkujeme vám moc. Zase to uděláme za čas, nebo možná v Brně, když se budou lidi chtít ptát na život. Ty, bo já tady jezdím po tom kapelu. Dobrý. Včera se stala zajímavá věc. A to chci říct, protože se to nás týká. Mm-hmm. Otevřu si svůj Twitter. Tak, včera totiž jsem našel to, že vyjde tahle knížka. Jestli si chytnu, ukážu jenom v obálku. Nechytnou, teda tím pár. Marek Prchal vydává knížku. Bude se jmenovat Duše národa. 10 let jsem rozvracel národ, což ho spojovalo jako nic předtím. Což je dost smutný vzhledem k tomu, co to je za pičovina. Takhle pojmenoval pikař Marek Prchal svou knížku. Tady byl.
A já jsem se o tom jako, jako o tom psal, ty vole, jako nejdřív jsem samozřejmě měl jako ten názor, že jako on žádný názor nerozvracel, že jo. To je jako, to je jeho, vole, jeho nějaká utkvělá, jako vydrogovaná představa. To je člověk, který prostě neměl morálku o tím, že do něj někdo udělal prachy, tak plánoval posty na Facebook. Jako tato jako představa, že Marek Prchal reálně něco dělal, reálně nějak škodil, je prostě mylná. Ten on poslouchal to, ty dva, vole, Brauna s Hančem, co mu řekli. Takže Marek Prchal jako opravdu neudělal nic. To je prostě, a teď se rozhodl, že prostě potom, co mu to nevyšlo s tím Sulíkem na tom Slovensku, protože tam ty zdroje neomezený nebyly, tak, vole, se stáhlem ocasem prostě se vrátil zpátky jako do Čech a najednou napíše takovouhle knížku. Ta knížka bude pravděpodobně hrozná, nikdo ji nečtěte, i když je to jedno, protože to stejně bude bestseller, ale podle mě ta knížka bude jenom, jako že ty bys si koupil takovouhle věc. Ne, já ne, ale právě, to, právě, že já bych si ji nekoupil, ani mě nenapadá jako cílovka vlastně ty knížky. 40% mají hnutí, ano. Já vím, ale tak... Já si myslím, že si ji koupí každý, ale oni takhle, budou jako myslet, že tam bude nějaká špína. Hnutí ano, má 40% kvůli tomu, že Andrej Babiš. Protože lidi, vole, se z nějakého, vole, pro mě, vole, nepochopitelného důvodu myslí, že Andrej Babiš, vole, spasí jejich duše, vole, a zaplatí jim jejich, vole, exekuce, vole, a já nevím, co všechno. Ale nespasí. Ne. Ale to tím nemyslím. No, takže chci říct, že ta knížka bude průser, a tak jsem se právě jako udělal legraci a napsal jsem Prchal rozhovor, kde promuje knihu poprvé kde. Jako jsem si takhle Prchal kde, že jo, ukázat na tu legendární líbačku, ty vole, na Chodově. A psal jsem právě Insider, Čestmír, DVTV, Broukaz, XTV, V plus V. Tak jako z prdele jsem tam napsal V plus V a lidi se docela teda ozvali. Musím říct, že první odkaz teda byl strašný Láďa, který napsal opovažte se, hashtag lepka, hashtag rakev, hashtag hrob. Další napsal Hello Wisconsin, který napsal typuju prostitutku z Trakatýho. Vy byste se k tomu snad nesnížili bavit se s takovou špínou. Tak jako, OK. No a pak teda, já jsem teda našel, že už to udělal. Schválně si uhodneš, kde teda poprvý Marek jako bude. Fuh. Je to Insider. Překvapivě je to Michal Půr, ty vole, který si ho pozval. Kdo jiný, ty vole, jako, jako tenhle člověk prostě ho obohal. Já vždycky zapomnu, že tady ten kokot, no, kokot existuje, ty vole. Tak je to hrozný debil, ty vole, nesympatický, ty vole. A pak nám napsal náš tady pan domácí Martin Přikryl. Pokud by to bylo V plus V, nejdřív si najdu vás dva, pak advokáta a pak biskupa. Ano, takže tímto děkujeme Martinovi za to, že můžeme užívat toto krásné, ano, studio. Napsal jsem mu, že od doby, co jsme měli tebe, jsme nenašli nikoho vhodného. A tak jsem si dělal legraci a že vlastně bychom mohli pozvat biskupa, že to by bylo dobrý. A on mi napsal, s biskupem bych nemluvil, jen bych mu zaplatil, aby to tam po vás vykropil. Takže to mi přišlo vtipný, takže ne, Marek Prchal opravdu ne. Máme v plánu hosta, to jsme vlastně říkali minulý týden tady, koho asi bychom chtěli oslovit, a já mám trošku přislíbený, že by se to mohlo stát. No, tak to je fantazie. Ale to jsou otázky budoucí, protože má dost práce s comebackem svý kapely, s jinýma věcma, na kterých dělá. Tak po létě. Myslím si, že to je jen za chvilku, vole. To tak, jako léto začalo. Mrkneš okama, jsou Vánoce. Podle mě léto začalo dneska, vole. Jako. Dneska jako kežby, vole. Jako, je 5. dubna, no to už by mohlo. Tak jako je 20 stupňů. Já si potom, že loni to začalo být hezky přesně, když se narodila Alice, což je za 2 týdny, takže. Tak ono se. A tak se to posouvá, tak by to už by mohlo, no. A ono se to ještě tak, no, ještě tak měsíc se to může kazit trošku. Jo, proč je tam hodina 28, jo vlastně. Vždycky, půl je, vždycky je tam hodina. Chceš jít teda na půl hodinu do backstage, nebo to dáme celý dneska? Tyva, ten nápad, viď. Tyva, ten nápad. Tak jako že bychom neokradli lidi, kteří platí, a okradneme lidi, kteří neplatí. Tyva, to je super. Za týden já souhlasím. Za týden jsme v Brně. Nedá se nic dělat. My jedeme do Brna. Děkujeme vám moc za pozornost. Nedá se nic dělat. Příští týden tady budeme v Brně. Pokud byste chtěli, můžete přijít. Pokud chcete slyšet další obsah, tak teda Paywall, herohero.co/menové, protože já chci jít na pivo. A Vegy má něco domluveného. A tram tada, nevím co už. Příští týden bude ten živák, takže ten díl bude posunutý a pak se tady nějak potkáme a uděláme zase normální díl. Mějte se hezky, užívejte se hezkýho počasí a tak to se řekne hezky. Díky a pojďte za námi, ať se něco taky dozvíte.